kávo. Počkej, můžu natáčit, tyho. Teď to není fitness jídlo, tyho. Počkej, zabrní to. Leskovi to teď načapali, vole. No tady žereš, vole. Čau lidi, my vás vítáme u dalšího videa. A jak vidíte, dneska budeme probírat sladkosti. Ne, dnešní téma je refeed nebo cheat day. Zeptám se Roberta. Tak já počkám, až dojí. Já počkám. Nebo můžeme jíst přitom. Já se tě budu ptát a ty můžeš klidně jíst. Je to sladký jak cecek a jsou výborný. Ještě na začátek videa. Je to výborný. Ještě na začátek videa bych chtěl poděkovat Sweet Donut z IGI Centra v Českých Budějovicích, který nám dodali donášku, který nám dodali tady tu dovážku těch skvělých donutů. Jsou opravdu perfektní. Jaký máš ty? Tady ten, podívej. To je nějaký sušenkovej? Ježišmarja bože. Já tady mám karamelovej, pak s bílou čokoládou a teď koním tu lotuska. Takže IGI v Českých Budějovicích, Sweet Donut. Děkujeme za dovážku donatů do našeho dnešního dílu od Refeedu a od Cheat Day. Děkujeme, takže že budeme mít cukrovku za pár let. Je to opravdu prasečina. Já se vám pak ozvu. Jestli to sežerem, tak opravdu zítra budeme o 5 kg víc. Ne, já bych se vrátil k tématu. Je to velice časté téma, Refeed a Cheat Day. Já si myslím, že si to hodně lidi pletou, tak bychom to tak nějak objasnili. Protože dneska je moderní, každou neděli si vyfotit přesně donaty. Já myslím, že i frčí tyjo, pizza, zmrzká takhle. Mekáč. A k tomu Cheat Day. Takže co bys nám řekl tak nějak na začátek, já si tě pak budu ptát a nějak to proberem a vysvětlíme to lidem. Tak máme dvě možnosti. Já si zatím dám, jestli to nebo. Teď si. Máš výhodu, ty budeš mít mluvit. Takže máme buď cheat day, anebo refeed. Refeed. Ten rozdíl je v tom, že cheat day je spíš takový podváděcí jídlo, kdy si vlastně dáme cokoliv, ale refeed už je takový plánovaný, kdy navýšíme cíleně ten svůj klasický jídelníček, akorát v množství v porcích. Dělá se to hlavně v sacharidech. Takže vy vlastně se držíte stále jídelníčku, ale pouze navýšíte sacharidy v určitý den a tomu se říká refeed. Cheat day je prostě, že si dáte na co máte chuť, jak už jsme se bavili, donaty, hamburger, mekáč a tak dále. Takže to je takový hlavní rozdíl mezi těma dvěma dnama. Já si myslím, že si to lidé pletou a právě třeba, když mají nějakou dlouhou dietu a pak dávají ten cheat day. Přitom by měli si, jako myslím, spíš dávat nějak navýšit ten obsah prostě těch zdravých potravin a takhle. Co to myslíš? Samozřejmě, je to ta zdravější verze, kdy navýšíme prostě jenom sacharidy, protože samozřejmě jsme v určité fázi té diety, nebo ne v určité fázi, ale během té diety jsme v kalorickém deficitu. To tělo je tak chytrý, že vlastně se zpomalí, takže ten metabolismus se zpomalí, aby prostě vydrželo s tím málo jídla, co má. Takže my cíleně vlastně navýšíme ty makra, aby jsme to tělo se probudili, probudili jsme leptin, zrychlili jsme ten metabolismus, vypudili inzulín, takže tím pádem zase to tělo zmátneme, že už jsme vlastně přestali s dietou, nastartujeme to a pak zase pokračujeme v té dietě, takže dá se říct, že to je taková strategie, jak to tělo ošálit a postupovat dál v té dietě. Takže tohle je skvělá verze. Ale ve stejným způsobem vlastně pracuje i ten cheat day. Samozřejmě lidi si to pletou s nějakým obžerstvím a tak dále, protože to vidí u těch kulturistů. Já neříkám, je to taková odměna za tu dlouhodobou dietu, kdy jsme striktně drželi ten jídelníček. Takže proč ne? Zase na druhou stranu si nedat nějaký normální jídlo, nebo ne normální. Nějaký nezdravý jídlo, jako cheat day, ale zase nedělat z toho opravdu, nemůžeme se právě řídit těma videma těch kulturistů, kdy sní 20 000 kilokalorií, prostě během dne, zase oni to mají jinak nastavený, podpořený a tak dále. Takže hlavně to vidíte i na tom Instagramu, na těch fotek, těch profíků a tak dále, takže pak všichni si dělají fotky z mekáče a tak dále. Takže opravdu to zase není na místě a hlavně cheat day neznamená to, že budeme prasit každou neděli třeba, nebo každý víkend. To je třeba si uvědomit, že vlastně jsou spousta lidí, se mi píše, nebo kolikrát si mám schůzku a řeknou, že dělám od pondělí do pátku, držím striktně jídelníček, ale o víkendu už ne a dám si na co mám chuť. To je prostě nesmysl, takhle hubnout nebudete, protože nepočítají se ty kalorie, je dobrý počítat nebo vědět o tom příjmu těch kalorií během toho dne, ale stejně ve finále je důležitý ten součet během toho celého týdne. Takže dá se říct, že my od pondělí do pátku budeme v kalorickém deficitu. Sobota, neděle, kdyby to byl cílený refeed, tak dejme tomu, tam by se to dalo ještě nějak dopočítat. Ale pokud to bude
nekontrolovatelný prostě prasečák sobota, neděle, tak my navýšíme ty makra tak, že vlastně ve finále za to celkový období toho týdne nebudeme v tom kalorickém deficitu a naopak budeme v přebytku, takže my to za ten víkend doženeme to, co jsme vlastně během těch 5 dnů vlastně byli v tom deficitu. Takže tím pádem to postrádá smysl ta dieta a to musí to být opravdu, pokud jde o cheat day, tak je to taková odměna, odlehčení té psychice a tak dále, že opravdu uspokojíme tu potřebu toho si něco dát, na co máme chuť. Neznamená to, že to opravdu musí být mekáč nebo cokoliv, může to být, já nevím, uděláte si rýžový nákyp třeba, nebo prostě fakt na co máte chuť, nebo špagety s rodinou, prostě cokoliv, co se doma zrovna vaří a máte na to chuť, tak si to dáte, ale musí to být za odměnu, to je jedna věc, a pokud máme 15% tuku a víc, tak opravdu není na místě to, aby jsme čítovali pravidelně třeba každý měsíc, opravdu se to řídí podle té formy, jak ten refeed, tak ten cheat day. A věřte mi, že pokud máte 20% tuku, 25%, tak budete hubnout furt a nepotřebujete ten cheat. Horší, nebo ne horší, jiná varianta je, pokud jsme s tukem pod 10% nebo kolem 10%, tak to tělo už je fakt vyždímaný docela dost, tak potom ten refeed tam připadá, třeba tam se to právě řídí taky podle formy, mnohem častěji může být a tak dále. Ale pokud máte ty zásoby, tak určitě je spousta lidí, kteří se hned při sestavování jídelníčku ptá na to, kdy budu mít cheat. To je nesmysl. Pokud to takhle máte, tak do té diety ani nejdete, protože to nevydržíte. Je to kravina. Už vás to bude. Tak. Jo, prostě to už je taková otázka, že už vím, když mi to klient řekne, a kdy budu mít ten volný den, tak vím, že už ta vůle nebude na místě a že prostě už bude žít jenom do toho volného dne. Ale opravdu to není jenom o tom. Má to svý místo, jak jsem řekl, zrychlit metabolismus, ulevit té psychice, nastartovat to zase na to další hubnutí, ale musí to být promyšlený a ne nekontrolovatelný žraní. Proto jsem se tě zrovna chtěl zeptat, jaký jídla by si teda doporučil? Já třeba si myslím, že sushi úplně super věc. Myslíš do refeedu nebo do cheatu? Do refeedu. Do refeedu samozřejmě jde o to navýšení těch sacharidů, hlavně bych dbal na ty sacharidy. I v tom cheatu bych se spíš snažil prostě jíst jídla, které jsou spíš sacharidový než tukový. Mm-hmm. Protože my přece jenom v té dietě, bojíme se teda o dietě v objemu, ten cheat de facto postrádá smysl, pokud máte hodně živin, tak tam bych to spíš doporučoval třeba jedno jídlo za nevím za jak dlouho, prostě, ale dát si třeba jedno jídlo jiný mimo ten jídelníček občas, ale co se týče opravdu toho cheatu nebo refeedu, tak jde hlavně o to, zvýšit ty sacharidy, protože jsme v kalorickém deficitu a většinou šaháme právě do těch sacharidů, které jsou to, takže vyčerpáme ty zásoby glykogenu a my je potřebujeme těma sacharidama zase doplnit a nastartovat co celý. Takže, jak jsi říkal, sushi může být, i když tam je tučnější ryba, ale zase to jsou zdravý tuky. Takže rýže, těstoviny, brambory, dá se říct taky, když brambory zase víme, že mají jenom 20 gramů sacharidů na 100, takže to se zaplácáme a moc nám to nedá. Takže už jak jsem zmiňoval ten rýžový nákyp, třeba zvýšit prostě ty přílohy, no, celkově. Tam, jestli dá něco sladkého, třeba nějakou zmrzlinu. Kvalitní zmrzlina. Jakoby, když už tady máme ty donaty, tak samozřejmě donat už nebereme jako, i když je to plný cukru, tak spíš to bereme do toho cheat day, ne do toho refeedu. Mm-hmm. Takže dbát hlavně na ty sacharidy a už je jedno v čem, vlastně, protože je to váš den, tak už je jedno v čem to doplníte, ale pokud se držíte nějakého zdravého jídelníčku, tak bych navýšil prostě ty přílohy, které tam máte, plus to okořenil nějakou tou zmrzkou, nebo si udělal dobrý palačinky domácí nějaký, nebo něco takového. A ty do jídelníčku píšeš lidem nějaký cheat day? Já jim tam píšu doporučení, já jim jenom píšu doporučení, kdyby ten cheat měl být, a pak to spíš s nima konzultuju podle té formy, nebo jak se cítí. Spíš hlavně je to problém u holek, protože holky se spíš naopak bojí zase cheatu, že si dají třeba něco špatného, pak mají výčitky a ježiš, co já budu dělat. Nic, prostě další den se vrátíte prostě normálně k jídelníčku, zase budete v deficitu a jdete dál, nic se nestane, pokud prostě tobě třeba, jestli vám i stane, spousta lidem se stane, že prostě selhají v té dietě a večer si prostě něco dají. A teď jsou z toho zklamaný, že to nevydrželi a to nic se neděje. Prostě za ten den nepřiberete 5 kg, nebo nezhubnete 5 kg. Takže určitě nemá ráno začít zase zpátky dietou a všechno napravit. Takže v tomhle to bych to viděl. Jinak ještě bych chtěl ty možnosti toho cheatu nebo toho refeedu, nebo spíš toho cheatu se dá říct. Takže buď máme to, že bychom měli celý volný den, tam hrozí to, že se opravdu přežerem a bude nám blbě. Taky jsem to jeden čas praktikoval v tvrdé dietě, všichni jsme se tím prošli. Ještě horší, tak všichni jsme se tím prošli. Je pravda, že druhý den jsem se cítil velmi špatně. I jsem špatně spal a tak dále ten den. Člověk je pak unavený. Ale naopak forma teda byla dobrá. Asi unavený. Takže jsem ho musel praktikovat. Takový to nekontrolovatelný žraní celý den jsem musel praktikovat volný den, protože bych se nezacvičil. To je prostě nejde. Ale forma je pravda ta, že opravdu, že je to promyšlený den,
kdy opravdu máte za sebou kus diety, ušli jste kus cesty, tak druhý den najednou koukáte, že po tom cheatu vlastně máte lepší formu než den předtím. Žíly, že jo? Žíly, je to vylezlý, je to plný, prostě najednou, jak jste cítíte celou dobu prázdný v té dietě, žádná pumpa, nic, tak najednou boom, ráno stane, aniž byste něco udělali. Tělo funguje jak houba. Tak, přesně tak. A opět to krásně nafoukne. Ale už to není ideální z pohledu toho zdraví, protože do sebe cpete opravdu všechno a já vám špatně, jak říkám, potíte se v noci a tak dále. Tím jsem si prošel taky a nemyslím si, že to je dobře. Takže mnohem lepší pro mě je, když už teda cheat, tak třeba 4-hodinový okno nebo jedno to jídlo a plus desert třeba. Takže to se hodně praktikuje často, že prostě máme 4 hodiny, během těch 4 hodin si dáme, na co máme chuť. Obvykle během těch 4 hodin prostě toho nesníme tolik, protože jsme plní, už se nám nechce dál, než kdybychom vytrávili a zase znova a celý ten den. Takže 4-hodinový okno je taková dobrá strategie, a nebo prostě večeře plus nějaký desert, na co máme chuť. To si myslím, že stačí k tomu, aby jsme trošku probudili to tělo. Samozřejmě na to doplnění toho glykogenu, ten refeed je lepší, protože tam za ten den sníme mnohem víc sacharidů ze zdravých zdrojů, takže líp probudíme ten metabolismus a celkově to. Ale opravdu se ukazuje, že i 4-hodinový okno nebo jenom být jedno jídlo s desertem může trošku nastartovat ten metabolismus a probrat nás z té diety. Je to takový strategie, jakoby. A teď samozřejmě každý, a jak často, se mě určitě zeptá. Právě, no. Ale jak často? Takže, protože jak jsme často. Jsme to tady zhanili. Tak, ale jak často? No, to je hrozně těžká otázka. Jak jsem říkal, pokud bychom nad 15%, tuku, tak bych to praktikoval prostě třeba jednou za 6 až 8 týdnů. Dá se říct, a opravdu třeba jenom každou neděli okno. Ne, každou neděli, to rozhodně ne. Ale pokud jsme kolem těch 10%, nebo ta dieta už se chýlí prostě k nějakému, že už prostě jsme fakt vyšťavený, tak se to dá třeba jednou měsíčně, nebo to, ale tam opravdu se je lepší koukat na tu formu a spíš hledat to, prostě když už to opravdu potřebuju, že ten trénink nemá šťávu podle sebe. Ten trénink nemá šťávu, jsem úplně prázdný, vyfluslej. Není pokrok. To je další, jako třeba když 4 týdny budeme stagnovat a opravdu víme, že všechno držíme, jsme v nějakém deficitu, víme, že všechno děláme správně, nepodváděli jsme a tak dále a hubnutí se zpomalí, tak to může být náznak toho, že potřebujeme ten impuls. Máme tu štítnou žlázu. Tak přesně, štítná žláza, leptin, inzulín, zrychlení metabolismu, takže víme, že potřebujeme nějaký ten impuls, tak pak je na snadě zvážit, jakou strategii zvolit a navýšit aspoň ty sacharidy. No, tě to začne bavit víc, viď? Tak určitě, no, hlavně i ten trénink. A pak třeba, když je to kontrolovatelný refeed, tak vám není špatně a máte naopak velkou energii, takže to můžete využít při tom tréninku těch velkých svalových partí, to znamená třeba při nohách, při zádech. A tak dále, takže už to jdem svědem volna. Samozřejmě při cheatu se cvičit nedá a je třeba spíš zvolit to volno. Takže to je další výhoda, nevýhoda cheat versus refeed, že u refeedu si můžeme krásně zacvičit třeba pořádně nohy. I když zase, když budete cvičit ráno, tak nestačíte doplnit ten glykogen, takže refeed by byl dobrý den předtím, až potom jít ten druhý den na nohy. A ty jsi říkal, že jsi to zkoušel? A že se vlastně přejídal. Dával se tam třeba maltodextrin při tréninku tenkrát, nebo? Když jsem se přejídal? No. Jestli jsi to ještě doplnil i tam při tom nějakém intra-workoutu, jestli jsi to tam ještě poslal nějaký Když jsem byl jenom v navýšení sacharidů, tak jo. Ale pokud to byl cheat day, tak jsem necvičil, protože jsem byl fakt přežraný a nebyl jsem unavený. Takže to, ale pokud samozřejmě, pokud chceme navýšit ty sacharidy, tak nejlepší okno, nebo nemyslím zrovna při tom refeedu, ale celkově, když se bavíme, kde navýšit ty sacharidy, tak je to vždycky nejlepší kolem tréninku nebo při tréninku. Takže jakoby cíleně, kdybych chtěl třeba zvýšit jenom třeba 100 gramů, 150 gramů sacharidů v nějaké třeba vysoké vlně, tak bych to směřoval právě kolem toho tréninku a v tom tréninku, abych tomu tréninku vytěžil z něj co nejvíc. To je super tip, no. Ale zase říkám, když budete cvičit ráno brzo, třeba někdo hned po snídani, tak můžeme taky, snídani dáme víc sacharidovou, během intra-workoutu dáme sacharidy a po tréninku taky, ale v chvíli to trvá, než prostě ty sacharidy to tělo natáhne, takže právě říkám, pokud jste opravdu byli dlouho vyštěveni a cvičíte ráno, tak bych spíš zvážil ten předchozí den to naplnit a ten další den to trošku třeba udržet tu snídaní. Stejně ještě prostě trvá chvíli, než si to tělo všechno sebere tu energii, tak, jídlo a za půl hodiny budeme úplně... Tak, pokud se vyčerpají ty hladiny glykogenu, tak to trvá až třeba 24 hodin právě celý den, než je doplníme, takže to není jenom o jednom jídle. To jsme rozebrali, ještě k tomu máš něco, co dodat? Všude to bylo řečeno. Tam jde o to opravdu, že jako nebrat to tak, že přece jenom držíte nějakou zdravou stravu a není nutný do sebe rvát potom ty transtuky a všechno možný. Jednou za čas, OK, jedno jídlo, jak jsem říkal, nebo prostě zajít si klidně, tak když zajdete do toho mekáče, já vám to nechci zase zakazovat, sám jsem to dělal taky. Teď tady máš donaty. Teď tady mám donaty, který ještě dojím, ty jsi měl prostor, já ne, tak ty ještě dojím.
ale prostě jako jo, ale opravdu spíš dbejte na to, aby to bylo opravdu za pořádnou odměnu, když už, že už opravdu nějaký čas držíte a ta forma prostě už je nějaká, nějak vypadá, a ne, že prostě začnete hubnout za 4 týdny, se hned zprasíte, prostě sežerete, co můžete, je, já už jsem držel jídenček prostě 3 týdny. Ale opravdu o tom přemýšlet a spíš zvážit ten refeed, kdy prostě navýšíme opravdu jenom ty sacharidy, což vám taky pomůže. Samozřejmě si to dochutíte, dáte si ketchup, dáte si všechno možné. To asi neříkám, aby to bylo striktní, ale ovoce tam narvete, prostě asi cokoliv, ale prostě přemýšlet nad tím a mít to spíš fakt opravdu za odměnu a zvážit to, jestli to nebude jenom jedno jídlo, 4hodinový okno a nebo celý den, ale tím, že se nebudeme přejídat, že si opravdu dáme snídani, na co máme chuť, obědu, na co máme chuť, s rodinou, večeři, rodinná večeře a tak udělat si prostě v tom takový jenom hezký den, odpočinout si od toho jídla a druhý den to nastartovat zase do té diety. Ta psychika je taky začne fungovat. Psychika je strašně důležitá, jako když se uvolní psychika, zase ještě jsem zapomněl jednu zmínit, protože to důležité je taky kortizol. Mm-hmm. Čím pádem jsme v té dietě, psychicky nás to, tak tím máme víc kortizolu, což je samozřejmě špatný pro svaly, pro celkovou tu vitalitu a celkově jsme unavený a tak dále, špatně se spí. Takže i z tohohle důvodu vlastně my ulevíme té psychice, takže i ten kortizol vlastně potlačíme a zase můžeme z toho nějaký zase čas čerpat. Takže opravdu to jako má to svoje místo. Bez debat to má svoje místo v tom stravování, kor v těch dietách. To určitě má svoje opodstatnění, není to jenom to, že se opravdu nažerem, ale jak říkám, musí být promyšlený, zvážit kdy a prostě řídit se podle té formy. Mm-hmm. Já myslím, že už jsme to tak nějak probrali, že bylo jako těžko, co tam probírat dál, prostě každý si to musí tak nějak najít tu cestu, jak to chce vést, jestli chce pokračovat v tom, každou neděli dávat cheat a nazývat. Každopádně, když nehubnete, tak cheat není pro vás. Jako no, cheat je, až ujdete kus cesty a jak říkám. Já to chápu u těch kulturistů po té soutěži a ty si všimneš, že oni to dají jeden den a nesmíš prostě tomu propadnout. Pak se stane, že prostě ty někteří závodníci tomu propadnou a za týden jsou oteklí jako prase, že jo? To je další věc, že jako zase pozor, zase můžete si dát cheat a druhý den pro někoho je těžký se vrátit. Právě. No. Takže já právě, jako, když se přežerete... Pak mají takovýhle tváře, tak, jo? Jako já, když jsem se přežil, tak už jsem se těšil na tu svůj dietu druhý den, protože by fakt bylo zle, ale... Pokud dáte takovýto kontrolovaný ten den, tak pak třeba pro někoho může být těžký ten další den zase začít, takže to je taky další důvod. Ale je to fakt všechno, celá dieta je o vůli. Takže je to jenom vůle, je to jenom na vás, je to váš výsledek, vy s tím musíte zacházet podle sebe. A prostě proto jsou, je to zase na druhou stranu super, proto jsou lidi, kteří výsledky mají, jsou lidi, kteří výsledky nemají. Kdyby to bylo jednoduchý, tak ty výsledky mají všichni a nebaví vás to, takže všichni by tady chodili vysekaným břichem, všichni by byli krásní postavy, takže de facto pak by byl takový ten střed zájmu spíš člověk, který najednou vybočuje z toho a měl by tlustý. Takhle aspoň, když nějak vypadáte, tak jste středem zájmu vy, protože v ostatní vypadají na hovno. takže o tom tak to je. Tak si aspoň řeknete, že to stálo za to, že tak. Prostě ta vůle. tak aspoň si řeknete, jo, každý nám aspoň čumí, protože to aspoň držím, ale jako opravdu je to na vás. To jako, já si myslím, že už to ukončíme, viď? Protože já už se tady těším zase na ty donaty, než to celý sežereme. A... Dáme i kameramanovi? On si to nezaslouží. Jo, tak jo, máme jich tady dost. Dostali jsme jich dost. Naštěstí je dost. Za co fakt děkujeme. Jsme moc rádi, že jsme dostali takovou podporu, že jsme to mohli zmínit. Samozřejmě vy diváci odebírejte, lajkujte, pište nám komentáře, jako třeba držíte vy, nebo jestli s tím nesouhlasíte, co jsme tady teď řekli. My se s váma o tom rádi pobavíme. A příští čtvrtek čau. A my jdeme jíst. Mějte se. Taky si dáš. Já si docela... Čkej, já tady... Tenhle ten karamelový bych ti klidně bych ti to vyměnil, protože ten moc nechutná. Já si vezmu ten barokový. Já chci tady to s tím Rafaelem. Já si vezmu tenhle. Chceš? Už to stopni.